Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete Netflix jednoduše sledovat i na vašem mobilním telefonu se systémem Android. Proto, abyste Netflix do vašeho telefonu mohli nainstalovat, musíte prvně přejít do aplikace Obchod Play, potažením prstem nahoru po displeji vašeho telefonu se nám otevře podmenu a zde vybereme položku Obchod Play. Jsme odkázáni do obchodu, kde si můžeme stahovat různé aplikace a do vyhledání napíšeme Netflix. Tímto jsme vyhledali aplikaci Netflix a nyní stačí jenom rozkliknout a kliknout na tlačítko aktivovat, případně tam budete mít možnost pro instalaci, takže kliknete na tlačítko instalovat. Pokud tam budete mít možnost pro instalaci, musíte malou chvilku počkat, než se vám aplikace stáhne a do vašeho telefonu nainstaluje. Já klikám na možnost aktivovat a potažením prstem opět nahoru můžeme přejít do seznamu aplikací a jak můžeme vidět, v pravém dolním rohu už máme nainstalovanou aplikaci Netflix. U vás se Netflix bude nacházet nejspíš jako poslední položka v seznamu aplikací. Nyní stačí už jenom kliknutím na aplikaci Netflix pustit a můžeme se jednoduše přihlásit. Pokud ještě účet u Netflixu nemáte vytvořený a chtěli byste si ho vytvořit, koukněte se do popisku videa, dám vám tam odkaz na video, kde účet společně vytváříme. Tohle by bylo pro video vše, pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.